No, šmaria, proč? Ne, já jsem to pozvání dostal, myslím si, dvakrát, třikrát dokonce. A furt jsem se cukal, furt se mi nechtělo. On z toho jde respekt, ona je to velká sranda, ona je to zábava, ale když jsem se vždycky představil, že budu, že bych seděl na místě toho, který je zpovídaný, a že bych byl zase tak dvakrát podvázaný, to jsem nebyl. Jo. Jenomže pak se to uchopila moje žena, což je produkční naší divadelní společnosti, a jak jí svěříte něco do ruky, tak se můžete spolehnout teda, že tady budete. No a už jsem tady. Nemám představu, o čem budeme povídat, vůbec nemám, a to je jedna z věcí, ze který jsem lehce nervózní, protože my jsme dělali takový s jedním panem novinářem, který pro něj připravuje snad téma, tak jsme měli takový dlouhý povídání. Kdyby jsme dělali jenom část toho povídání, tak vím, co jsem řekl, ale já mám podezření, že všechny tyhle věci si asi pan Kraus přeče a tím se bude pečlivě vyhýbat. Já jsem jeden z lidí, kteří se neumí ptát. Dostal jsem nabídky jako tomu, na svůj vlastní pořad, abych uváděl svůj vlastní pořad. A já jsem zjistil, že dokážu si možná vymýšlet, dokážu fabulovat, dokážu si vzpomínat na věci, které jsem zažil, ale blbě se ptám. A umět se ptát, to je velikánská disciplína. No a druhá věc je, ale to bych možná zvládnul, druhá věc je umět poslouchat toho, kdo vypráví. A to jsem si všiml, že zrovna pan Kraus dělá tohle, co nepatří mezi ty lidi, kteří položí otázku, nechají je mluvit a už si dávají dohromady druhou otázku. To je na zabití vždycky tohle. Jak člověk narazí při různých besedách, no, při různým povídáním na takovýhle kabrňáka, tak to je hrozitánský, protože ta debata se nehýbe z fleku. Pak se odkázaný opravdu na to drmolit furt na učený příhody. Je to takový smíšený. Ten pocit je smíšený. Kdybyste mi řekli, abych si vzal kabát a jel domů, tak z toho nebudu mít žádnou radost. Kdybyste mi řekl, vemte si kabát, už je to natočený a je to skvělý, měl bych radost větší. A teď je něco mezi tím, teď budu muset na jeviště a budu muset povídat. No, musím se svěřit do rukou osudu. Pane Bože, udělej si dneska večer čas. Je to divadlo Archa. Říkejte, tam nemáte takový pořádek. Máte pořádek. Zaměřte se na to naše vystoupení, požehnejte nám, no a snad to dobře dopadne.